Zdravím vás u 17. dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska 17. díl, pro mě šťastné číslo, narodil jsem se 17. října. Takže doufám, že to nebude Jindřichovi Šídlovi vadit, že jsem použil slovo šťastný díl, nebo šťastné pondělí dneska, když to natáčíme, ale je to jenom pro jednou. A o čem bude ten dnešní šťastný díl? Cenzura nebo boj s dezinformacemi? Bude to i o exekucích a insolvencích? Dotknu se také problematiky nekorektních Velikonoc a můžete se těšit na velmi zajímavý komentář z našich sociálních sítí. Cenzura nebo boj s dezinformacemi, udávání nebo občanská odpovědnost. Tomuto tématu, jenom tomuto tématu se budu věnovat v této části. Bude to fakt hodně. Omlouvám se dopředu. První Seznámím vás s výsledky unikátního průzkumu společnosti Mindbridge, která se věnovala tomuto tématu. Základní otázka. O tom, zda by, měly, zda by měly být webové stránky zablokované, by měl rozhodnout vždy jen soud. 66% souhlasí. Buď rozhodně, nebo spíše. Pokud je podezření, že někdo porušuje svými zveřejněnými výroky na internetu zákon, měl by být vyšetřován policií. S tím souhlasí 78%. Což je dobře, že vlastně ti lidé říkají, ať o tom rozhodne soud. A ať to vyšetřuje policie, nikoliv nějaký kontroloři. No a z toho potom vyplývá, že pokud Facebook uživateli zablokuje účet, protože nesouhlasí s tím, co na něm jeho uživatel prezentuje, jde v případě, že uživatel svými vyjádřeními neporušuje zákon ze strany Facebooku o nepřípustnou cenzuru či diskriminaci, tak s tím souhlasí 73% lidí. To má přesně v duchu, o kterém já tady celou dobu hovořím, já jsem rád za tyhle ten výzkum a za tyhle ty výsledky. Podtrhuje to vlastně naší větší citlivost, senzitivitu na, na, to omezování svobody slova. My jsme tady zažili cenzuru 40 let, takže jsme možná, máme na to jiný pohled možná než Němci nebo než Američani, nevím. No a jak se teďka o tom často hovoří, tak mi od vás chodí i obrázky. Tak to teďka trošičku jakoby přeruším takovým vtípkem. Vedle mě to vyskočí. Tiskovka, dotaz novináře na Pěti koalici: Máte u vás svobodný tisk? Odpověď premiéra: Samozřejmě, u nás máme pouze svobodný tisk, ten nesvobodný jsme už dávno zakázali. Já si myslím, že ten český humor je neopakovatelný a já doufám, že to neskončí tím, že se za chvilku začne zakazovat i, i, i toto. Tak, a proč o tom mluvím a budu mluvit dalších 10 minut, řekněme? Protože vláda spustila projekt proti dezinformacím, kde za mě tedy vybízí k udávání, je to www.braňmečesko.cz, kde vlastně vybízí vláda k nahlašování různých dezinformací, nahlašování různých těch profilů, spolupracuje s nimi celá řada institucí, o tom já ještě budu hovořit. Za mě to vybízení k nahlašování je zjemnění, je takový eufemismus k práskání a k udávání, kde ve výsledku, jak se furt zvyšuje ten pres, zvyšuje se ten tlak, tak už to nebude o dezinformacích, o dezinformacích ale bude to o nahlašování nepohodlných názorů, nebo názorů, které nejdou s mainstreamem. Jo, ono už, už dneska to pomalu vidíme. Kdokoliv kritizuje tuto vládu, v souvislosti s nějakým ekonomickým rozhodnutím, nebo spíš s tím nic neděláním, tak, tak už může být vlastně nahlášen, že je pro ruský troll, který tady chce vlastně zasít nějaké semínko, nepokojejů a, a, a podobně. Při této příležitosti jsem si vzpomněl na seriáli z pane ministře, kde si Humphrey Appleby říká. Cenzura to ne, to je relikt totalitních zemí v demokracii, my jsme se svobodně rozhodli něco nezveřejnit. Tak tohle to mně přijde jako podobné. Tohle to není cenzura, to ne. My jsme se jenom svobodně rozhodli, aby vy jste nám někoho nahlásili. Jo? My, my nechceme, abyste někoho práskli, jenom abyste někoho nahlásili. Takže za mě to není správná cesta. A já, já se ještě pak k tomu vrátím, že jsem o tom hovořil i na tiskové konferenci. Další obrázek, abych to trošičku přerušil. Co je teda pravda? Je to ten červený čtvereček nebo to modré kolečko? Jo? Je to vždycky to bude o nějakém jednak úhlu pohledu, vždycky to bude o nějakých důkazech, vždycky to bude o nějakém kontextu, o nějakých souvislostech, o nějakém dokazování. A teď otázka, budeme všichni všechno dokazovat? Nebo jakým způsobem se tady ta komunikace e, jako povede? E, mně to, přijde, mně to přijde fakt jakoby zvláštní. Tak, a teď se na to pojďme podívat touhle přísnou optikou boje s dezinformacema. Narazil jsem na tweet ministrně Langšádlové, která píše, i když Rusko rozpoutalo válku na Ukrajině, tak obchod s Čínou vesele kvete. Dál. Celková obchodní výměna mezi Ruskem a Čínou dlouhodobě roste. Ukazuje se tak, že totalitní demokratické režimy drží spolu. Vidíte, jo? nedemokratické režimy drží spolu. No a na to jí odvětil europoslanec za ODS, takže ne Žádný Aňák, ale člen ODS Jan Zahradil, který to tam vidíte vedle mě, který vlastně vysvětluje, že největším vlastně obchodním partnerem Číny není Rusko, ale Evropská unie, a to v, v hodnotě 2 miliard eur denně. To znamená, že zkrát větší obchod má Čína s Evropskou uní než s Ruskem. Znamená to, že Evropská unie je taky totalitní země, a to tady vůbec teda. Jan Zahradil neuvádí, jakou míru spolupráce s Čínou má, e, mají Spojené státy. E, jenom připomenu, že Čína je největší držitel e, amerických dluhopisů. No, takže tam se Čile obchoduje, Amerika, Čína, Evropská unie, Čína, ale Rusko, Čína, e, Helena Langšádlová popíše tím tím způsobem. Což mě připomnělo, že jsou tady dvě kategorie pro ty správné dezinformátory. Jinými slovy, že tady vznikají dezinformátory špatní a správní. Ta první kategorie, a o té jsem tady mluvil v předchozích dílech, je pravda, co se později překonala. Jestli si na to vzpomínáte v souvislosti s COVIDem. Někdo něco říkal ohledně očkování, bude to navždy, je to na dva roky, na pět let, pak se to různě měnilo. A když jsem já to připomněl, v tom případě to byla taky dezinformace, tak řekli: Ne, ne. To byla pravda a ta se později překonala. Takže to je první kategorie. Druhá kategorie jsou dezinformace, které zřejmě neškodí, nebo jsou dokonce vhodné ty dezinformace. Protože takovýchto tweetů různých, jako jsem teďka četl paní Langšádlovou, je celá řada. No a já jsem o tomhle tom tématu minulý týden hovořil na tiskové konferenci, kterou jsme měli po zasedání stínové vlády hnutí. Ano. Tady si prosím pustme krátkou pasáž té tiskovky, aby to bylo autentické. Si mi někdo stěžoval, že v Praze v centru nemůže zaparkovat, protože jsou tam mimo jiné i, i drahá auta z Ukrajiny. A teď mi řekněte, do jaké kategorie mám tohle zařadit? Mám to jako, mám ho jako nahlásit, že už vlastně jakoby díky tomu, že se vymezuje vůči Ukrajincům a nemůže zaparkovat, ztrácí ten Pražan pohodlí tak jako já budu řetězit, řetězit, řetězit tu jeho motivaci, že z toho tedy vyplývá, že má negativní vztah k Ukrajincům, z toho vyplývá, že je automaticky na straně ruské a podobně. Já to je říkám úplně záměrně, takový příklad, ono je toho skutečně hodně, jak jsem řekl, dnes a denně se na mě obrací lidé kolem exekucí a i ti tam občas prostě napíší nějakou věc, že by potřebovali teďka pomoc, protože protože jednu exekuci vyřešili třeba milostivým létem a do druhé teďka spadnou díky dražším cenám energie. A napíšou tam třeba nějakou, nějakou informaci o tom, že by také potřebovali nějakou pomoc, jako mají ty uprchlíci. To prostě je, je to nějaký jejich spontánní projev. Mám to také nahlásit na, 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 tu webovku, znamená to, je to v té kategorii, je to v té kategorii, kterou bychom tím řetězením Mohli zařadit do toho, že ten člověk nakonec vlastně šíří dezinformace tím, že začíná tím, že si na něco stěžuje a z toho budeme implikovat nějaké další věci. Já si myslím, že to e, není správná cesta. Opakuji e, po několikáté. No a podívejte se. Tatiana na Twitteru z toho udělala. Patrik Nachredvojtečka. Někdo si mi stěžoval, že nemůže zaparkovat, protože jsou tam mimo jiné i drahá auta z Ukrajiny. Tohle se tu vůbec neví. Že než přijeli Ukrajinci, tak jsme tu měli lány neobsazených parkovacích míst a snad i benzín byl zdarma. Děkuji za zvěstování, ano, pravdy. Vidíte, tak já o benzínu benzín zdarma, úplná demagogie, nesmysl. Lány neobsazených míst tady byly a teprve Ukrajinci nám je zablokovali svými auty. No, vy jste to slyšeli. Já jsem o parkování to vůbec nebylo. Bylo to o tom, že já jsem jako příklad toho, jestli to mám, Mám to nahlašovat jako dezinformaci? Mám toho člověka vnímat jako člověka, který nemá rád Ukrajince, tudíž má rád Rusy z nějakého hlediska? Nebo je to jenom člověk, který prostě přišel o, o nějakou pohodlnost, je pohodlný, parkuje o, o 50 metrů dál, protože nemůže zaparkovat? Já jsem tam vedl tyhle debaty ve vztahu k boji s dezinformacemi. To o parkování vůbec nebylo. A tahle dáma z toho udělala to, že já jsem vlastně řešil stížnost občana, že nemůže zaparkovat. Takhle to posunula. jo? Posunula to úplně kam jinam. Když to schrneme, tak je to tak, že minulý týden tady vznikl web, který má bojovat proti dezinformacím. Já jsem o tom mluvil na naší tiskové konferenci. Někdo na Twitter dá vytrženou mojí větu z kontextu do úplně jiných souvislostí, takže z toho vlastně vytvoří tu dezinformaci. A potom všichni bojovníci proti dezinformacím lajkují tuto dezinformaci. Je jich 2270, když jsem udělal print screen. To, to, to prostě nevymyslíte. Ale pokračujeme dál. To už je hol takový život. Podal jsem písemnou interpelaci na premiéra Petra Fialu minulý týden, on má 30 dnů na to, aby odpověděl. A to právě v souvislosti s tím, co se v posledních týdnech děje. Bez rozhodnutí soudu si vypínají servery, je jmenován zmocněnec vlády pro oblast médií a dezinformací a vznikl právě ten web. Takže jsem panu premiérovi položil několik otázek. Kdo bude určovat, co je a co není pravda? Opravdu chce vláda tuto kompetenci, kterou má řešit jedině nezávislý soud, nasměrovat pod organizace, které sami občas šíří polopravdy? Za chvilku o tom budu hovořit. Je si vláda vědomá možných rizik těchto zásahů do svobody slova? Nebojí se vláda, že z původní myšlenky boje proti dezinformacím se to může změnit na boj proti nepohodlným názorům? Co je cílem všech těchto opatření? Jsou nějak časově limitována, například ve vztahu k válce na Ukrajině? Chce vláda změnit současné zákony, které řeší svobodu slova a dávají mu určité limity a hranice? Takže až přijde odpověď od pana premiéra, tak se tady s vámi, s vámi oni podělím. A jdeme dál. Tím, tímto téma ještě určitě není vyčerpané. Jedním z těch institucí, těch organizací, která má kontrolovat, kontrolovat, jestli všichni teda na těch sociálních sítích mluvíme pravdu, jsou manipulátoři CZ. A tam vystupuje, tam je hlavní postavou Jan Semper. Je to mimochodem ten člověk, který měl úplně. Jasno dopředu, že Rittenhouse je vrah. Psal to všude a ten, kdo říkal, že tenkrát v rámci demonstrací Black Lives Matter střílel v sebeobraně, tak ho označoval za dezinformátory. Nakonec soud osvobodil Rittenhouse a co teďka z toho ty lidi, kteří byli do té doby označováni za dezinformátory, co z toho mají? No, to je krásně vidět. Bohužel se tady naplňuje ten vtip, bohužel že rozdíl mezi dezinformací a pravdou, e, rozdíl mezi tím je jeden rok. V některých případech se to jasně ukazuje. No a tento Jan Semper napsal článek minulý týden, aby to pořádně jako okořenil s titulkem Česká vlajka na profilovce se stala symbolem kolaborace. Tak a v tom máte úplně všechno. V tom máte šíření dezinformace, že to, jako jak to můžete kvantifikovat, dokázat, vůbec nechápu. V tom máte nenávist a v tom máte generalizaci. Jakože všichni, kdo mají jako českou vlajku na profilovce, tak jsou kolaboranti. No, spustil se takový tlak, naštěstí. Je potřeba furt o tom mluvit, protože jinak si to tady bude žít svým životem. No a Jan Semper to změnil. To vám taky tady vyskočí českou vlaječkou na profilovce. Někteří maskují kolaboraci s Ruskem. Takže zůstala tam ta dezinformace, zůstala tam ta nenávist. Ale už tam není ta generalizace. Už to není všichni, ale jsou to jenom někteří. Tak máme tady drobný posun, zatleskáme panu kolegovi, a můžeme jít dál. No a ukončím toto téma, cenzura versus boj s dezinformacemi, drobnou citací člověka, který se v médiích pohybuje desítky let a je odborník na slovo vzatý Filip Rožánek. Vyšel mu komentář dnes v pondělí 25. dubna v hospodářských novinách. Název, už ten název je, je, je správný, dobrý, přesný, trefný. Blokování už bychom měli, teď ještě ten zákon. Cituji: Zatímco okamžitý zásah na konci února byl sice sporný, ale obhajitelný potřebou bezprostřední reakce na informační válku, dva měsíce poté jsme v právním vzduchoprázdnu. Zákon proti dezinformacím má teprve vzniknout, přičemž je ve hvězdách, kdy se podaří ho dokončit a jestli vůbec projde parlamentem. Jsme tedy v situaci, kdy blokování chybí právní základ. Jsme u toho. Vnitro by mělo nejpozději do konce června připravit návrhy legislativní změn které by posílili boj s dezinformacemi. Vládní zmocněnec zase ujišťuje, že na tom pracuje. Piráti naopak pro český rozhlas vyjádřili, že o žádné takové aktivitě nevědí. A už to tady vidíme, tu disproporci a nejasnosti v přímém přenose. Státní zásahy do svobody projevu jsou velmi citlivá věc. Ústava pamatuje na to, že se, o základní, se základní svobody dají omezit jen za specifických okolností. A u chystané legislativy bude těžké už vymezení okruhu dezinformací. Jejíž dopad je tak závažný, že vyžaduje použití těch nejsilnějších represivních nástrojů státu. Jinými slovy, Filip Ročánek říká přesně to, co říkám já. Pojďme využívat už stávající zákony. My je nejsme schopni využívat, tak pak je cestou, takovou populární u politiků, rozšiřovat ty stávající zákony, jako rozkošaťovat, já tomu říkám. To Takže to jako rozšíří, ale my potřebujeme aby ty orgány konaly, jinak to můžeme rozšiřovat jako do nekonečna a nepomůže to. Co se, co se děje teď, že my nerozšiřujeme, neděláme nic a dě, jsme jako mimo, mimo ty zákonné rámce. Ale ten poslední odstavec je je podstatný. Pokud chceme obhájit demokracii a svobodu slova, musíme být schopni dát rozhodnutím veřejné moci pevný a přeskoumatelný právní rámec. A to, pomyslně, a to pomyslné červené tlačítko by neměl dostat do ruky úředník, já dodávám nějaký kontrolor třeba, ale soud. Protože pravdu z moci úřední zkouší v Rusku a rozhodnutí tamního cenzurního aparátu rozkomnadzor nám přijdou bizarní. Tímhle směrem přece se vydat nechceme. Aspoň doufám, píše Filip Rožány. Když stát získá novou pravomoc, těžko se, těžko se jí pak vzdává. Myslím si, že tímhle bych krásně ukončil toto téma cenzury versus boj s dezinformacemi. Doufám, že mě nezakážou a pojďme dál. A pojďme přejít k praktickým radám. Exekuce, insolvence. Začnu těmi exekucemi. Dnes a denně se na mě obracíte s tématem exekucí, s různými nespravedlnostmi, s tím poradit, co máte dělat, jak postupovat, co se vám stalo. Někde vám se snažím pomoct, někde to skutečně neumím, někde to přepošlu na exekutorskou komoru nebo na ministerstvo spravedlnosti, někde ten případ medializujeme společně, aby jsme to nějakým způsobem posunuli. Ale mě při té příležitosti napadlo vám dát ještě jednu cestu, kterou můžete volit paralelně s tím, že to pošlete nějakému poslanci. A tou cestou je oficiální podání stížnosti. Takže tady jsem to pro vás připravil. Nejprve tady uvidíte vedle mě print screeny těch webů, a potom najdete odkazy dole pod videem. Tak se na to klikněte. První je v rámci exekutorské komory sekce Dohled nad soudními exekutory a návod, jak podat stížnost. Jo, tady vás to uvidíte krásně, provede, co máte udělat, kam si máte stěžovat, jsou tam nějaké kontakty a podobně. Druhá. Možnost je jít na ministerstvo spravedlnosti či r, na, na web sekce Justiční profese rubrika Soudní exekutoři. A opět, tady zase vidíte ten obrázek, znovu připomínám, odkaz bude dole pod tím videem. A tady máte zase návod, jak postupovat. Jo, vidíte, jak si stěžovat, je tam nějaké shrnutí, i upozornění, že, tím, že podáním stížnosti se samo o sobě to nemá vliv na tu samotnou exekuci, ale může to běžet paralelně, může se tam něco zjistit, vy můžete na něco upozornit. Ty stížnosti, jak vidíte, tam vyřizuje Ministerstvo spravedlnosti, exekutorská komora, předseda okresního soudu, do jehož obvodu je soudní exekutor jmenován, předseda exekučního soudu. To znamená, já vás prosím v tomto, abyste využívali všech těchto cest. Já jsem to konzultoval právě i s exekutorskou komorou. To znamená, něco posílejte nám, poslancům, zákonodárcům, rád pomůžeme, ale máme nějaké limity. Ale využívejte těchto oficiálních cest, kdy podáte tu stížnost a ono tam i dojde k určité samoregulaci a je to dobrá zpětná vazba pro ty samotné exekutory. Protože pak to vypadá, že vlastně se nic neděje. Že vy si stěžujete nám, my jim, oni nám to vysvětlí, takhle z toho pinka. Takhle, když si budete využívat těchto oficiálních cest k podání stížnosti, to znamená znovu exekutorská komora a ministerstvo spravedlnosti. Druhá věc, kterou jsem slíbil dneska, eh, odlužení neboli insolvence. Množí se mi dotazy, že někdo z vás projde tím odlužením, které dneska trvá pět let, u těch eh, zranitelnějších osob tři roky nově, a i přesto, že projdou odlužením, takže jim některé exekuce pokračují. A že to je jako nespravedlnost, nebo že to, je, že to tak být nemá, je to nějaký podvod. Tak já bych vám jenom chtěl říct, jako to odpovídám těm lidem jednotlivě, tak to použít tady do tohoto pořadu. Jsou situace, kdy vy se odlužíte a přesto pak dál běží nějaká exekuce. Identifikoval jsem dvě takové situace. Jedna je že jde o pohledávky, které vznikly v průběhu toho odlužování. Takže v průběhu těch pěti let vám vznikla nějaká pohledávka. Tady bych zařadil nejčastěji, že to může být třeba neplacení sociálního nebo zdravotního pojištění. V průběhu toho odlužování. A na to se to nevztahuje. Protože na to se vztahuje to, co je v tom insolvenčním návrhu. Ne to, co vlastně tam jakoby připluje v průběhu toho odlužení. Druhý takový případ jsou takzvané přednostní pohledávky, které se musí uhradit ze 100%, neboli, když by to měl říct úplně jako přesně, já jsem to napsal, abych to bylo úplně jako právně dobře, jsou to pohledávky, na které se nevztahuje odpuštění zbytku dluhu. O tom konec konců na konci rozhoduje soud. To znamená, nevztahuje se na to, to odpuštění. Tady jsou jako příklady, takové ty nejtypičtější, Neplacení výživného nebo náhrada škody způsobené trestným činem, poškození, ublížení na zdraví a podobně. To jsou ty přednostní poledávky, které by měly být uhrazeny ze 100%, takže ty pak jako dál pokračují i po skončení odlužení. Takže k takovému spotřebitelskému oknu se zase někdy v příštích dílech vrátím. Učastnil jsem se pořadu na CNN Prima News, který byl o tom, jestli tedy ty zvyky pomláská, hody, hody, doprovody a to vyšlehání, jestli to jsou ještě tradice, nebo je to jaksi útok na ženy, kdy často podnapilí muži jako řežou, řežou dívky a ženy. Tak jsme tam vedli debatu s Johanou Nejedlovou. Já si o tom myslím to, co řeknu tady. Zase, ten, komu je to nepříjemné, ať řekne ne, a když je někdo rozumný, tak prostě nebude šlehat a, a ne, ne, nepojede v, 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 to, v této tradici. Ale co mě tam na tom vadí, je zase, že to spadá do té kategorie té politické hyperkorektnosti, že dneska vlastně to téma jakoby otevřeme. A budeme se o něm bavit jako globálně. Ne, to není o globálně. To je o tom, že když se někdo ožere, prostě, protože už jde na, na pátou štaci, tam dostane pátého panáka a pak začne být agresivní, tak je to typ člověka, který je agresivní i mimo velikonoce. Takže to je o tom člověku, že je agresivní. To přece není o těch velikonocích. Že je to někomu nepříjemné, přece většina z nás to dělá náznakem, to vyšlehání. To není o tom, že na konci toho dne, má mít ta žena prostě modřiny na zadní části svého těla. Takže pojďme se o tom bavit, ale jako z tohohle úhlu pohledu. Ne z toho úhlu pohledu, který já tam zase cítím takový to, takové to drobné posouvání toho, že vlastně jakoby ty tradice a zvyky, že to vlastně už dneska do té doby nepatří a že jsou tam ty pozice nevyvážené, muži jsou ti, co... Mlátí a ještě dostávají za to nějaký dar, a ženy jsou ty mlácené a ještě obdarovávají. Ne, takhle se na to prosím nedívejme. Druhá věc, na tam je přijde úplně typická, nádherná, neuvěřitelná. Tak tady zase nějaký e, nahlašovatele, vidíte, to není jenom česká záležitost, ale už je to po celém světě, obvinili školu z rasismu, že na večírku najala nějakého DJ s černým make-upem jak se tomu říká ten, ten blackface. Tak, pozor, ale později zjistili, že to byl Černoch. Takže vlastně to bylo všechno v pořádku. A tady v tomhle stomě je úplně všechno. Tak za prvé, že vůbec někdo něco takového nahlašuje. Za druhé, mimo, mimochodem se jmenovali členové výboru pro spravedlnost a inkluzi na základní škole v americkém Fénixu. Rozumíte? Členové výboru pro spravedlnost a inkluzi. To je, to je for jako. To je for. Tak. tak za prvé, že se to nahlašuje. Za druhé, že tam nikoho nezajímá kontext. Kontext je, že šlo o fotky ze školního večírku s kostýmy s tematikou 70. let. To je kontext. To není tak, že by si někdo namaloval jako Blackface jen tak, aby provokoval. Má to nějaký kontext, nějaké souvislosti. Takže to je bod dvě. Bod tři, že si ani nezjistí tu pravdu. Že ten, kdo hrál černocha, byl černoch. Tak to je, to je, vtipný, že jo? Takže oni si nezjistějí tu pravdu, nahlašou. A teprve potom zjistí, jak to bylo, tak se pak nějak omlouvali, ale ta pachuť už tam je. Já mám pocit, že jakoby už nic lepšího v tomhle tom jakoby nenajdeme. To máme tady fakt jako tři věci, tři věci v jednom a mě to podtrhuje tu, tu šílenost, šílenost této hyperkorektní doby. Michal Iléš v rámci nějaké skupiny konzervativní kontrarevoluce napsal. Někdo říká, že prý zlatý babiš, nebo že vláda není pravicová. A teďka to tam schrnuje, vidíte to vedle mě. Fialová vláda během čtyř měsíců. Zrušení EET, začátek penzijní reformy, snížení rozpočtového schodku, postupné uvolnění opatření, pomoc Ukrajině, podpora rodiny s dětmi. Tak jsou ty pozitiva negativa. Babišova vláda za čtyři roky s ČSSD podporou KSČM a SPD v záloze, to tam nesmí chybět. Navýšení dluhu, vyšší daně, na ministerstvu, vláda s komunisty Šilerová a její Instagram za 3 miliony, podpora Zemana u moci. Tak to pojďme rozebrat. A tím vlastně krásně tohleto spojíme s tím začátkem. Boj s dezinformacemi. Protože tohleto je úplně rizí dezinformace, ale protože je jakoby namířená proti ANU, tak je asi ta správná, protože se, pojďme si to rozebrat. Takže začneme nahoře. Fialová vláda během čtyř měsíců. Zrušení EET. Ne, nedošlo k zrušení EET. A mimochodem, někteří koaliční poslanci jsou pro e, dobrovolné EET. Mimochodem, teďka to EET je dobrovolné a v Polstinství je v tom 60 podnikatelů. To znamená, že najednou ta vláda bude rušit něco, e, na co už se ti podnikatelé zvykli, a je to pro řadu z nich forma, jak hlídat nebo kontrolovat, jak chcete svoje zaměstnance. Ale každopádně zrušení EET není, není zrušeno. Začátek penzijní reformy. Jaký? To mi teda řekněte, ty parametry penzijní reformy. Já jsem si nevšiml. Snížení rozpočtového schodku. Ano. Představitelé této vlády ve volební kampani i po volbách slibovali 80 až 120 miliard škrtů. A výsledek byl, že škrtli 34 miliard protože ten zbytek to byl do výběr, vyšší výběr, vyšší výběr, než se očekávalo díky inflaci a vyššímu výběru daní. Takže se škrtlo 34 miliard. Já neříkám, že to je málo, ale je to teda rozhodně méně, než kolik se slibovalo. A troufám si tvrdit, že do tří měsíců tady máme novelu rozpočtu, kde se budou vydávat další prostředky, takže nakonec je otázka, jak tenhle ten rok Skončí. Takže to je ještě otevřené. Tady. Postupné e, uvolnění opatření. Míněno asi u covidu. No, o tom jsem mluvil minule. E, že e, Zaprvé to, to by to uvolňovala každá vláda, za druhé už to dneska nikdo nevnímá. Teď my tady nežijeme covidem. Víte, kolik zemřelo včera lidí e, na covid? Víte to? Nevíte. Protože to přehlušila Ukrajina. Když jsme se o tom... Takže to, to, uvolnění opatření, to by udělala každá vláda, mimochodem ta předchozí to začala, se stav v tom jenom pokračuje. Pomoc Ukrajině, o beru. Pomáhá se Ukrajině, my jako opozice to podporujeme, předpokládám, že by to dělala každá vláda. Podpora rodiny s dětmi, jak? Zase bych chtěl vědět, jakým způsobem, jakým způsobem se podporuje, podporují rodiny s dětmi. No a teď se pojďme podívat, teď se pojďme podívat na tu druhou část. To je ta Babišová vláda, co udělala za čtyři roky. Navýšení dluhů. Navýšení dluhů. Tak já jsem tady minule ukázal srovnání, jak se zvýšilo to zadlužení mezi roky 2019 a 2021. Před COVIDem, po COVIDu. A tam Česká republika je nad evropským průměrem, jako lepší nad evropským průměrem, neboli z jiného úhlu pod evropským průměrem z hlediska té míry zadlužení. Jinak, kdyby nebyl covid, tak to zadlužení se podařilo výrazně snížit. Vyšší daně, no tak to je úplný blav, to není pravda. Zrušila se daň z převodu nemovitosti, nebo je daň z nabití nemovité věci, se zrušila a zrušila se superhrubá mzda, daně se snížily. Skandály na ministerstvu, mě zajímalo, jaké, ale týká se to asi toho to všech vlád, teda mimochodem. I za této vlády, a je tam pár měsíců, už jsme tady zažili skandály. Vláda s komunisty. Jasně, vláda je podporovaná, nebo byla podporovaná poslanci KSČM. Tady připomenu, že jiná varianta nebyla. Já jsem z toho nadšen nebyl. Já jsem vždycky podporoval, aby to byla vláda s ale oni dopředu preventivně řekli, že nebudou chtít ani jednat. Takže jiná varianta nebyla. Leda, že by teda někdo řekl, budou tady předčasné volby tak dlouho, dokud se nepodaří sestavit vláda bez hnutí. Ano, Schillerová její Instagram za 3 miliony. No tak nebylo to za 3 miliony, ale za milion 800. 000. Takže už ta částka je nepřesná, jenom aby to asi dobře vypadalo. Ale fajn, dobře, tak se podívejme, co se děje teď. Já už jsem o tom mluvil, mám pocit, dokonce v prvním díle hned místo pěti místo předsedů poslanecké sněmovny je tam šest. A to je proto, že tato koalice je složená z pěti strán, tak aby všichni byli uspokojeni. Takže proto, i jich je pět, tak potom mají předsedkyni a potřebují mít čtyři místo předsedy. Takže dohromady šest. A když se podíváte, kolik stojí aparát místo předsedy, bavíme se tady někde kolem 4 milionů Ročně, tak za těch za ty čtyři roky to bude nějakých 16 milionů přes palec. Takže to jsme někde téměř na desetinásobku e, toho, e, tě, těch fotografií a toho, co se tady furtočí dokola. A to najednou nikomu nevadí, že je tady šestý místo předseda. A to jsem vzal jenom jednu věc, těch věcí je tady daleko víc. Navíc, za mě úplně zbytečně. Podpora Zemana u moci. Co to znamená? Miloš Zeman byl zvolen prezidentem a v přímé volbě mimochodem, tak jako co to má podpora u moci, jako kdyby vláda ho nepodporovala, že by jako nebyl prezidentem, nebo jako co, co to má znamenat. Když se podívejte, dneska premiér Fiala pravidelně jezdí za prezidentem Zemanem. Takže to taky máme brát jako podporu Zemana u moci. Jinými slovy, když rozeberete každý ten řádek, tak je to buď polopravda nebo vyslovená lež mě to fakt jako pobavilo a myslím si, že to krásně zakončilo tento díl, který byl vlastně věnován e, skoro celý. E, jestli tady teda bojujeme e, s dezinformacema, nebo už je to cenzura. Tady je to dezinformace, jasná. Já bych toho člověka ne, e, nějak nedehonestoval, jenom mě to přijde jako komický, e, že tohle to jako nikomu nevadí, buď, buď, tam žádný z těch řádků vlastně vůbec neplatí. No a tím bych se pro dnešek rozloučil. Omlouvám se, že to bylo trochu delší. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odběr a připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky.